Ahoj, já jsem Adam a vítám vás u nového videa. To, co dneska pro vás mám, tady ještě nikdy nebylo. První česká low-code no-code konference. Tak pokud jste tady nebyli, tak tam pojďte se mnou. Pojďme jim zatleskat, to jsou organizátoři celé dnešní akce. Pojďte rovnou i na pódium, pánové. Tak my jsme si s Edou rozdali úkoly, kdo tady co chce říct. Já jsem chtěl na začátek poděkovat, že jste dorazili, protože v té záplavě těch konferencí, které jsou teďka na podzim, tak děkujeme za to, že jste si vybrali tu naší a přišli jste. Na českém trhu máme v tuhle chvíli už desítky skvělých low-codeových, no-codeových technologií a hrozně málo se o nich mluví a konference jsou jenom v zahraničí. A vnímal jsem, že je potřeba edukovat i ten český trh a udělat něco podobného. Každý jste na tuhle konferenci přišli s nějakou motivací, někdo stejnou, někdo jinou. Já si přeju, aby ta motivace byla naplněná, abyste si odnesli ty informace, kvůli kterým jste si sem dorazili. Moc si toho vážím, že jste tady. Doufám, že si tu konferenci užijete. A Edo. Naším cílem, nejenom naším společným s Adamem, ale mým osobním i v Pleximě je, aby jsme dostali tady to téma o low code, no code mimo naši bublinu. My bychom chtěli, aby jednou, třeba za rok, za dva, v roce 2029, uvidíme, aby téma low-code a no-code bylo tak známý, jako třeba dneska MP3 nebo něco v tom smyslu. Děkuji ještě jednou, že jste dorazili. Budeme rádi, když si užijete celý den, nejenom přednášky, ale i afterparty. A teď nezbývá nic jiného, než to odstartovat. Jdeme na to. Jdeme na to. Tady potvrzuje jenom enormní zájem firem o low-code, no-code. Slyším často zpětnou vazbu, že low-code teďka vznikl, ale to není vůbec pravda. Low-code je už tady s námi několik let a oproti AI technologiím, kde se bavíme, jaká bude jejich budoucnost a jak je budeme využívat, tak tohle jsou řešení, která jsou každodenně už ověřovaná v praxi. Na této konferenci dneska vystupuje 7 zástupců low-codeových technologií, které už mají za sebou několik let vývoje a aplikaci od malých, středních až po velké korporátní firmy. A je to realita. Realita našich všedních dní, kdy máte možnost dílčí procesy nebo stavět komplexní řešení pomocí těchto technologií. Takže určitě nezůstaňte pozadu a věnujte jim svůj čas a energii. A na kódu je to, že vlastně dáváme lidem, kteří neumí programovat nebo nemají tu příležitost, do ruky nástroj, který jim umožní realizovat svoje myšlenky, aniž by k tomu měli vlastně tohle vzdělání. Vlastně jako říkám, já nejsem programátor, ale dneska jsem schopný díky těmhle technologiím vlastní digitální produkt a ten začít v SaaSovém světě prodávat. To je úplně jedno, že to je no-code platforma. Ty lidi se chtějí dostat vlastně do nějakého cíle, když prostě přijde nějaký blbej e-mail, tak já chci, aby ta příloha automaticky skočila sem. A vlastně mě jako uživateli je jedno, že na to použiju nějakou no-code, low-code platformu. Já jenom potřebuji tomu počítači nějak sdělit, aby se to stalo. Jo? A v tom já vidím tu revoluci těch nástrojů. A myslím, že tato tématika, to, že se to vůbec otvírá, i to AI, vlastně jako přetáčí ten mindset na to, co kdybych tohle nemusel dělat, takový ty opičí aktivity, které nikoho nebaví a vlastně nemají přidanou hodnotu toho člověka, jenom to, že něco vezme, dá, copy paste a někam to uloží. Za mě to je o tom, že by ta firma se měla podívat na to, co dělá a z biznisového pohledu se podívat na to, jak by mohla být efektivnější pomocí nějakých moderních nástrojů. Ať už to bude cokoliv a ve finále to bude stejně low-code, no-code, protože jak jsem říkal, všechny ty softwary to budou mít v sobě. Dost často se může stát, že se navrhne nějaký proces nebo nějaké workflow nebo nějaký nástroj rigidně, ale kdo garantuje, že my to vlastně jakoby na poprvé uděláme dobře? V procesech experimentovat bez low-codu bylo nemyslitelný, ale s těma nákladama v low-codu je to vlastně jako normální a každý je hloupý, kdo to ještě nedělá. Jo? Čili nakonec ty firmy, které do toho nenaskočejí, tak budou zválcovaný těma firmama z hlediska kvality. Aby to nevyznělo, že low-code, no-code je spása úplně na všechno,
Já třeba jako říkám, že mám vymezené pole, kam vím, že low-code v tuhle chvíli jako nepatří a jsou to hodně jako legislativní agendy, protože přece jenom ty výrobci těch platform staví univerzální kostičky z lega jenom na nás, co si z toho namodelujeme. I když ta firma měla hromadu vývojářů, tak tomuhle tomu se nikdo nevěnoval, protože to prostě bylo v těch prioritách až někde jakoby za produktem. A druhá, žádný vývojář to nechcel dělat, protože to bylo vlastně jako triviální, bylo to nudný a opakovaný. Prečo? Takéto aplikácie ako je CRM alebo teda niečo, čo má pomôcť obchodu, sa nedarí vlastne implementovať vo firmách. Oni si pokladajú otázku what's in it for me, co vlastne ako z toho budu mít ja, a pokud ja přijdu a řeknu hele, budem tady mít nový systém, novou věc, je to super, OK, ale pro mě to znamená, že si musím učit nějakou novou věc, to vlastně jako nechci. A je konec. Byla tady neskutečná energie a doufám, že se mi to podařilo přenést i ve videu. A já se na vás budu těšit na dalším ročníku. Mějte se hezky a ať se vám daří.